Vašičku, udělej Obama. No. No, honem. No. A jsme. Jej, Danečky, tak daleko. Tak daleko. Paráda. A Vaši, řekni mi, jak se jmenuješ. Ne, Vašík. A zavolej táto. Paráda. A udělej smeč. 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 Máš rád balóny? Jo. Máš rád pití? Jo. A co máš ještě rád? Obama. Balonky, že? No, smeč. Jo. A Vaši, uděj mi papa. Ahoj. Uděj ahoj, maminko. A Obama. To je naše nejoblíbenější. Obama. Čurat.